minulej jste viděli. Takže spustíme to a tady uvidíme. A problém has been detected. Ministři, já jsem Kaktus a vítám vás u dalšího dílu z hry Forza Horizon. Tentokrát jsem tady s mágama, policajtama, panem Paskvilem, dobrý den. Dobrý den, já vás tady všichni vítám ještě, místo tady u Kaktusáka. A potom je tady další ministr, to je pan Biogormit, dobrý den. Dobrý odpolední večer. A opět náhodná hláška k tomu, to už tak jak si k tomu neodmyslitelně patří. A teda nakonec dneska jsme se rozhodli, že teda uděláme další díl z naháňačky, jak vidíte, já budu ten, který bude naháněný tady těma policajtama z hlavního města Prahy. Dalšího dílu Ministr 11, tu máme. No a další díl Ministr 11. Ano, ten můj člověk už tam vevnitř trsá, on už úplně ví, co čeká. Ten už úplně ví, o co jde. Takže, asi na to zrovna můžeme se vrhnout, takže já se tady jenom, já si tady upravím volant s dovolením. Takže, myslím, že na to můžeme jít. Tak se pojďte bavit. To se jede dneska, doufám, že šéf bude spokojen, že jsem mu sehnal tady tohleto nádherné auto, nádherné GT Porsche. A co to vidím? Nevidím, ujojo, švestky, kočky, tak to ne. Musím dát pozor trochu. A tady nemůžu předjet, ale vlastně, a tady už můžu. Tady už můžu předjíždět. Takže je to dobrý. Pokračuje. Koho pak to tu máme? Pokračujeme dál v jízdě, v pohodě. Vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by se dnes mělo něco stát. Nádherná jízda. Já trošku jsem, jenom malinko se normálně tak koukám, já jsem normálně jenom tak malinko vzal za plyn, hochu, a už jedu tady 200. A za mnou jede ta švestka nějak moc podezřele. Ježiši, já, ve Forze moc mět blíkačky, tak je na tebe zablíkám, ale oj, jsi švestka jedna dodělaná, co děláš? Co to má být jako? Dobrý den, viděl jste vůbec, kolik jedete? Dobrý den, no, omlouvám se, já jsem to jenom trošku přetáhl, já jsem jenom tak trochu na to šlápl malinko. Dobrý den, ukažte mi prosím vás, dokladně ho ovozuju a řidičský průkaz, prosím. Tak řidičák vám dám, ale papíry vám neposkytnu. Proč? Máte nějaký problém s nima? Tak samozřejmě, protože zaprvé vám je nemusím dávat, že jo, vy jste městská policie a tohle má řešit státní policie. Ale taky, když jsem byl na hlídce, tak jsem si toho všiml a ujal jsem se toho. Viděl jsem vůbec, kolik jste jel? Tak jako viděl jsem, že jsem jel malinko rychlej, ale to snad... Viděl jsem, poslouchejte, na svém měřiči jsem viděl 200 km za hodinu místo ovce. Místo ovce? Ne, mimo ovce, ano. Mimo ovce, aha, jaže ovce. Dobře. Jo, tak dobře, tak já vám tady nějaké poskytnu, počkejte, tady máte řidičák. Tak to ukažte, jo, řidičák. O dovolení vás se na něho podívám, jestli ještě je platný. Tohle autíčko. A vypadá to dobře. Dobře, a vraťte mi ho teda. Vraťte mi ho. Nějaké přestupky lehký. No já vím, ano, to se občas stane, nedá se nic dělat. A před kdy, proč tam máte zapsaný jako vozidlo škodu 120? Tak víte, já jsem si to ještě nenechal přepsat a 120 mám doma. Já s tím autem teďka jedu nově, že jo, poprvé z autosalonu. Jo, a pak nemáte doklady o vozu? Tak mě vraťte ten řidičák, až potom se budeme bavit dál. Fajn. Máte ho tady. A teďka ty doklady o vozu. Prosím vás. Hej, co to? Aha. Hej. Takže takhle. Jako, co si myslíš? To je ten muzik. Asi taky jako autor práce.
Tak golfa starého, aha. Dobre. Tady mě nenajdou. Minister nevěděl, minister sedmičku. Minister sedm přijímá odpověď za tvoje co za... Jedeme za ním. Tady je práce jako nakradený auto a někam jede na speciální místo. Nevíme, jestli jede do svého domu, nebo jestli jde za manželkou, nebo jestli jede někam do garáže s tým. Ten se bude vytudit ještě, ten má peněz, takže určitě. Ne, určitě, ale jde se na tu 120, tak jako nemůže hnedka přijít z nějakého starého vozidla, hnedka na nějaký Porsche. No co víš, třeba jako... Je to podstřelé, ano, to jako nemůžu říct, že ne, ale může to být cokoliv jiného, že? Prosím vás, můžete jít někdo za mnou? Tady minister Stemičko, můžete jít? Já mu zkusím nadjet, Musíme udělat kleště na něj. Ano, vidím předsedu, snažím se, skol mi to kubata. A nemyslím kleště na vytrhnutí stoličky. Aha, tak to je však jiné, a to je to, vidím informace. Joj, švestka! Jsem před ním. Ale samozřejmě mám kilometrovou milion dobrý rychlost, jo. Se neočekal, že nějak rychle projede. Dělej, mate, jsme... Ok, si chytí hodně. Snažím se. Podrží mi tak vidět, ty vole. Ou. Tak je zlak smál, kouče večer. Teď si myslíš, že nám uteče? Města sedmičku. No, snad ne. Ale tokrát ne. Myslíš si, že je expert řidič? Takže jede do nějaké tady té chaloupky. Myslíš si, že jo? Co tam jsou hovory, že jo? No a teď to posuní si a pojedu po terénu. Já ho dohodím. Já to myslím spořádný na auto. Prohodný šéf. Ví to vůbec kde je? Nevím. A vlevo nahoře jede do té tam pryč. Cože? A tady je. Otáčí to. Jedu tam. Sejmu se právě někomu květináč. Ale to připíšeme jemu. Připíšeme jemu, že nikomu je zničil. Přesně tak, to je chyba. Haďák jeden, nemůžu utěkat. Sakr, jede. SUVčko jak jede. Myslím se, že to auto jeho ještě drží, čověče. Kolik ještě ten muž bude vedl. To bude pan věc, co vám naštvaný, že ho nechytíme. Tak to jo, vy jste ale... jste parta ošitý, vole, toto jo. Zastavil, proč pomalu? Ty vole, vy z Věnceslava děláte svého, svého v kole, svého šéfa, jo. Kdo myslíš, že to je? Ty vole, on to otáčí za. On to otáčí, si nějak myslí, ne? Vado. Co neviděl, okroby? Zajímám, kolik máš ty benzínu třeba. Jakou rychlosti si to fičí teda? Nevím, kudy má to jede. Vole, co? Dobr děla práce. A kam jste to letěl, prosím vás, šéfe? Aha, já nejsem šéf, jo? Já vím, že je šéf, přesně. Jsou všechny. Omlouvám se, šéf. Mám se jít 3-9. Tak oslovuji to je šéf. 3-9 slavená šéf a ten chce, aby jsme tady drželi zákon. Kudu. No tak já chci, aby mě ten had dal lepší auto než tady golfa. Tak se o něj požádej, aby dělal nějaké peníze. Víš co? Teďka mu zavolej. Prosím. A je mezi tu. Jde zpátky nahoru ke kolejím. První do šéfíme, až pak jedeme. Dobře, no, potom mu zavolej, až to skončí. Minister sedmičko, kde jste? Tak jo, Blamondy, ještě jak jsem centým před tebou, devítko. Aj, vypadá, že mu to nepojede.
To určitě mi nepojedeš. Hej! Já si myslím, že Věnceslav jako, ten bude spokojený za nás. On ten teda nebude. Ti říkám zrovna, ten bude na... Určitě ne. Ten bude na... Škuj! Ten bude na... Dělej, pojď se, dělej, chytni ho! Já už se nebudu nechávat, tak já už nebudu ujíždět, i když bych se možná ještě... Věnceslav nám Romaně poděkuje za tohle auto. No tak jakože Věnceslav nám konečně nějaké jako dál lepší, tak dobré. Kousek jenom zkoušel, jako by láká mě to, že jsme si opravdu na dálnici. Může být. Já jako doufám, že... Tak počkej, já už bych mohl aj přehodit, jako jezdit na... Jet... Mět, možná. Jako mět 7000 těch, 7000 otáček za minutu. Docela dost. Dohaj. Dobrá. Aha, víš, jako tak budem předjíždět, no? Jsem se o tebe nemyslel. Jako ale hej, zatím to vypadá dobře. Zatím to jako zatím Věnceslav auto vybral dobře. Souhlasím, no, ale vole, řidič se úplně tupý, a přijde prostě zase řidič. Někoho máš? To kolem mě staví pravilo nějaké hezké Bentley. Profrčilo kolem tebe Bentley? Nějak rychle, ale... Nejdu, že to vem. No, je tady druhej. No pojď, dělej, chytalo s ním chytnem. Ještě přejíždí normálně na místě, kde by normálně, kde nevidí do zatáčky, hochu. A tedy by, hochu, on normálně vyjíždí, tyjo, zbořil tady plot. No sice už taky stál za úplný prd, jako ten, taky ten plot už stál za úplný prd, ale jako... Nemusel by. Počkej, já si ho chytnu tady na mostě, dívej. A doháje. Neříkej, že mě fakt toho chytli. Aby zastavil hezky. Co to mělo znamenat, tohle ta jízda? Jako, co to bylo? Ale ježišmarja, to snad jako na to, abyste si to rozflákal, jako za to teda nestojí, jako bych pravdu řekl. Jako, omlouvám se, že já se tady zdržu, ale chcete prachy, nebo spíš jako ne, milo. To ne, jako chci vidět řidičák a papíry, i hned, ven to vytáhni. Řidičák, ty máte, ho. Se není to dobré, jak máš, pohopně asi. Někdy jsem ztratil jako to, doklady o vozu. Sakra, fix, chlape, co to, proč jako? Co jsi vás třeba dopravit k vám domů, když jsme viděli, že tam máte... Máte se, co kdyby jsme se mohli dopravit k vám? Dopravit, prosím vás. Můžete k nám na stanici. Majitelka je vstydlivá. Cože je? Majitelka je vstydlivá proti policajtům, jo? A tak když... Pokera, když vás vstydlivám. No ale taky kdo, no ale tak, no a taky kdo říkal, že musíme jít dovnitř, že jo, nám to hezky donesete ven třeba. Ne, když vidím policajty, protože jeden strážník právě zatkl jejího otce, to je ten problém, takže ona je nemá ráda. To je příjemné, tak já nemám vůbec, tak já jednou chvíli řešené prostě, nemám jezdit jako krázl. Já tak bych to jako, nebo jestli to bylo za něco jiného dokonce, ne za rychlou jízdu. Dobře, tak pane, jedeme teda, jedete s náma na stanici, jo? Tak jo. Tak, ale jako... No, pardon. Taky si říkám, jako, že bych asi měl jít s váma možná, bychom mohli jet takhle. Aspoň nějaký doprovod budu mít. Já myslím, že musím jezdit tak rychle, jako, ale dobře. No. Co jako... Přeskočil mě internet. Co jako ministře 9, jako co viděl z toho teda jako? No já jsem viděl hlavně to, že jako bum bum a naraz bum. Mě se nějak zase jako mozek nechvilka. Tak jako ale, mě. Jako ale viděl jsi jako on, jak to tady normálně fičel, hochu. To je prostě to, co prostě jako takový lidi, prostě jako nemůžeš nic. Jako samozřejmě teďka můžem něco, jo, ale... Nechám, ať se ukáže.
Ty ale jako tady je, ty ale tady je jako stovka, tady není 60, dělej, jeď. Co to bylo? Proč? Proč, k čemu to vede tohleto? Čemu, co ho k tomu vede? A navíc zabíjal do protisměru. Dobré. Potřebujeme lepší kola. Ne, zatáčí se mi od sebe. Ještě to nebezpečně ohrožovat celou cestu, to je ještě horší. No jako tohleto, tohleto teda jako, ne, už teď minimálně. To je jako, vidíš to, jak jede, ochu? Přes kruhu, až to vzal jako největší imbec, přes kruhu, až to vzal jako největší imbecil. Víte, chtělo mi lambu ještě, ty. Takže pane, internet, ty, Eruál. Ještě jsme pořídím testu, ty. Jako to do... Pane ministře 9, pojď, musíme to trochu zrychlit to tempo. Joj, teda jakože možná jeď beze mě teda jako. Jo, no, tak to jsem rád, teda pravdu cením. Ne, už jedu, už to zrychluju. Zděc. No dobré, on zatočil ten trotl, vole. Tak dobré. Jel doleva od dálnice a dal už nevím kam, jo. Dále jel doprava, vidím. Dále jel doprava, vidím, no. Tak to je dobré. Vím, pravdu, že utekl. Jo, doprava zpátky na dálnici, že by? Jo. To poznám to Bentley, to se nebojí. Prosím vás, jestli to někdo sleduje, tak prosím vás, co byste dělali v mém místě, když po mě jdou dva policajti, vy museli kam něco doručit a já mi sebe musím říct, že mám manželku hájí. Napište to do komentářů. To je hrnácko. Třeba. Třeba ho dovedeš, dobře. Tak a dobře, kudy? Třeba ho dovedeš. Kudy? Tudy do Betléma. Půlční závody nebo co? Půlční závody, no tak to samozřejmě se nechám mluvit. No ale tak to hlavně není povolené, ale hochu. Půlční závody jsou nezákonné. Závody jsou nezákonné. Já mám svůj cíl tady pana Bentley, to jako zatím řeším jenom ho, nikoho jiného. Tak to je pravda, no. Jsem kousek za vámi. Malinké problémy s kolama, ale jedu. To dá hodně, to dá mi řídit. Jako to je. Dobrá. Tak holku, tam nevím, jestli se dostanu, jde to nějak po plní cestě. A nevím, jako jestli ví. Yes. Moje auto nezvládne. S tím mojím novým autíčkem od Věnceslava mě úplně nevím. Ochu, jako, ale Věnceslav teda na nás nebude úplně jako... Nebude úplně nadšený, když uvidí, co jsme mu udělali s těma autama. No, ale pokud ho chytne, tak dám dvojnásobek. Jo, tak to jo, tak to by jako šlo, to potom ano. Proč? To mám do přílo. Když mi tam pohle, tak je neštvrný. Dobre, jedem mě úplně ve smíru. Zatočil na druhou stranu, když jsem čekal, že jsem takto se neviděl toto. To je drzost normálně 5. stupně. Minimálně teď. Pane. Teď blíc. Už bysme ho měli zastavit, ale. No já se snažím, ale on tady jaksi projíždí prostě vším, co vidí. Ale já asi zůstanu u Věnceslava Padáka, protože já už jsem narazil do stromu zase. Dobrá, unikl se výjima! Konec. Ne, no tak startuj! Pan Biogonomit, pojďte mě pomoct honem! Já nevím, jestli nás to... Motor v pytli.
tak, startuj! Výstup z toho auta vyhoď z toho jeho auta. Nejen, ježiš, to je přímá, nevím. Dobře, už valím. Tak pojď. No. Takže já mám pocit, že jsme to dali dneska. Jo. Tak já mám pocit, že... Tak já mám pocit, že jsme to dali. Já mám pocit, že... Že už v životě nevidím tak rychle auto. Ve škole mi občas štěstí pomáhá, tak to přeci chodí denně vážení. Kdo pak to z vás ucení? Spát nám stíny, už se blíží konečně, ostali mě společně, ze skupaktou ze školy. Spát nám stíny, jak to v ťanku dostanu, otičkou mi přestanu.